Ahoj, já jsem Aki a vítám se na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Máme strašně roztomilý čičinky, takový trošku mi přijde jak Lego čičinky, jo. A máme tady hide and seek, kde vlastně jsme opět čiči. Nevím, jestli tady je teda i jiné zvíře, ale vypadá to, že ne, že tady máme fakt jenom čiči. A můžeme tady voutovat. Vůbec nevím to, že, hele, jdeme do tý třeba do týhletý. Já to můžeme... Já tu dvojku jsem dal třeba. Ahoj, já taky. Ježíš, teďku vybírat, že ty každý má jinou čičinku. Ty si můžeš tam potom ty čičinky jako kupovat někde, jako abys měla jinou, no vypadá to zajímavě. Na to koukne, čuč se na to, to je cool. Jakože jak je to udělaný do toho stylu, počkej Harencík, jak se máme schovávat, to se jako mám jenom někam čupnout, nebo? No teda... prostě si schovej, reálně, beru... nic víc. Je tady i dokonce myška. Počkej, co se děje nahoře, vidíš to? No vidím. No detention, cats don't go... Nevím co? Ježiš, má vojstu takhle eventy, zajímavý. Jsem schovaná, vzala jsem si pár koníků, mám 6 koníků, tak si myslím, že to by mohlo být dostačující. On je vidět tamhle, čum, máš tam červenou siluetu. Jo, vidím ho a on má prostě jde. Takže ten, kdo je vybraný, tak prostě ani snad tě takhle jde hledat ty ostatní číči. No a ty jako ta číča můžeš taky furt neustále chodit po mapě a sbírat koiny. Já třeba teďko tady furt chodím, hele, jako... taky... Čau, tak jsme tu spolu. Mi jdeš okupovat, I see. Kurňa! Jo, tak my jsme asi na chviličku vidět, jsme byli jako na minutku, takže se asi někam přemístí radši. Jo, přemístila jsem se. A ty dokonce můžeš Airkem. Ano. Mňoukat můžeš. A jo? Ježíš, a kmečkem tak... můžeš jako trošku někam jumpnout trošku. Jo, jasně. Ježíš, takže zase nás vidí. Jo. Tak to Ježíš, je cool, že jsme jako v čem. To ten pixel art, jak se udělaný, no. No vlastně, oho, tady můžete jít i dolů. Trošku mi to, neže bych chtěla říct, jakože mi to připomíná, ale s tím, že nás jakoby ten chytač jako vidí, tak mi to trošku připomíná, jak jsme nedávno hráli takový ty barvy, jako hide and seek na barvy. No proč to on nepomně Václava. Taky ne, nesmíš se nechat chytit. Hide and seek na barvy, říkáš? No, jak jsme tam museli chodit po těch barvách, aby jsme nebyli vidět. Jo, možná jak se nám ty barvy měnily jakoby furt, tak to mi to trošku připomíná. To zase nás vidí, ale jsem daleko. Ne, nejsem daleko, jsem. On má třeba po nějakých 30 sekundách nebo 15 sekundách vždycky možnost právě někoho takhle vidět, jakože se může kliknout. No jasný, a tím pádem to asi vidí všechny kočky. A jo, cílem určitě. Je prostě, je fajn, že ty coiny všechny se ti zda... tady se schovám. Se vám jako furt asi spawnujou. Ne, nespawnujou, když je sebereš, přijde, že jo. Nemáš. Já teda všude chodím, je někdo byl chycený teďko. Tak já chodím všude možně a furt už mi zbývá jenom jich pár sebrat. Mám jich 23 sebraných, prosím, jo. Cool, já 21. Tam ještě mi chybí jeden coin. Ještě mi asi zbývá jedna, a ještě 8 sekund. Dobrý, zase nás vidí. No mně přijde, že se to jako ty coiny prostě furt spawnujou. Nevím, ale zvládli jsme to a dva chytil. Okay. To je celkem, no očividně to vypadá, že to je celkem těžký. A vlastně čiči si tady můžeme koupit z vajíček, ano, za stovku. Celkem, ježiš, tak takhle, tahleta je fakt krásná. Je to jako jaká? Drak. Poslední. Fakt? A takhle jako taky není špatná, ale ten drak se mi líbil víc, jo, a za te, no. Jo, to je zajímavá. To je Seeker Egg, to se mi jako, no nevím, jestli bych chtěla jako. No to si zase kupuješ jakoby, celkem se mi tenhle ten legendární doktor, ten vypadá jako fakt zajímavě. Dobře, ale tak dáme science bych, jo, dáme něco jiného teďka. Líbilo by se mi, kdybych zvládla za tohleto videjko našetřit těch 100 coinů, což se mi asi jako nepovede, ale myslím si, že pokud se vám to bude líbit, tak 100 prahou už to budeme mít těch 100 coinů, takže hoďte like a určitě si to zahrajte, protože je to zatím cool. Je to zase takový jako něco jiného, no, že to jako hrajete poprvé a tak. Chápeme se? Taková laboratos. Čím už on je tady zavřený, ale kdy vyjde? Za 15 sekund, 14, jasný, tak musíme rychle tady pozbírat co nejvíc a vlastně timeout. Teďko se něco spavne, něco teda random. Co to je? Visit the secret room later for a surprise. Takže máš potom jít do té jeho místnosti, kde on je, a budeš tam mít nějaký dáreček. Ok, tak to tam radši nejdu. Hej, čupte, tady se prostě schovala čičina, jo, tady nahoře.
To je zase úplně, jo, to je jak v té ordinaci, kde byste byli jako na veterině, nebo takhle, sice takhle noble to tam jako rozhodně nevypadá, ale to nevadí. To je jako laborka, no. Jo, jo, tyhle, tady mají nějaký divný věci teda. No, jak by na nás tady dělali pokusy. No, jako vypadalo to tak. Je, tady máte dokonce i něco nakreslený, jasný, teďka jsme vidět. Ty jsi i dole, ježiš, to tady jsem nebyl ještě. Tak tam pak taky zajdu, ale nejdřív jsem tady nahoře a vidím tady ty coiny, tak já musím mít všechny. Nějaká jo, no, jak to, teďko to je teda, že když někoho chytne, tak no. Ty mu můžeš pomoct. A, jo, já jsem teď jednomu pomohl, teď jdu pomoct druhýmu. Rychle, Čičinko, šup, dostaň ho, dostaň ho! Celkem vás tam teda chytá. Jak dlouho to mám držet, kurňa? Co, já nevím. Já nevím, co s tím je, no tak nic, tak prostě... Jo, zachránil jsem tu čičinu, tak já nevím, to je divný. A jinak spavnula se tady i Iris, takže jo. Awesome. Už to vidím. Vidím to úplně totálně, že nás ta Iris potom bude tady nahánět, jo? Ale kdo by to nedělalo? Jako každý by to dělal. Kde on je tam, no tak já jdu taky dolů. Jinak jsem teďko v té secret roomce a zatím tady žádný bonus teda není. O, ty coiny, ty kráso, teď se tady spavnuli ty tisíce coinů, mám je rychle pod sem. Ne, mám tady toho vocasníka, nemůžu. Jak se nám dostat musíš, pryč? Musíš, ty kráso, ok, já jsem vlastně všechno. Tak jo, co? Jsem chycena. Jako fakt? Jo. Dobře, tak ale já jako můžeš furt se jako jak však jako pohybovat. Jo, a teďka vidím všechny čičinky, jste všichni nahoře, super, no. No, já jdu za tebou, neboj se. Ty jsi tam dole? Jo, vidím, jo, vidím tvůj dole. Kotec. Ne, bude tady, ne, ne, nechně. Ne! A já umřu. I am kaput, I am dead. Já si jsem neumřela, ale... Jinak mám maky 126 coinů. Skvělý, já teda 69, ale když vlastně chcípneš, nebo když tě chytí, tak vlastně můžeš sbírat ty coiny i v lobíčku. O, tak super. Abych se tady ježičku, nemusela jsem umřel, ta animace, že si umřela, to je hustý. Celkem dost jich chytil, jakože fakt hodně, se teda ještě takových pár coinů mi chybí. Nic, hele, tak já dokoupit to vajíčko za stovku, jo? Uvidíme. Co dostanu a je to rare, je to nějaký astro zajímavý. Počkej, já to nemůžu. Kolik na to bylo procent, ok, bylo na to procent 20, takže to je to druhý nejhorší, jakoby. Ale to je dobrý. Jo, já si vyzměním tady. Já bych byla ráda, když si zahrám ještě jednu hru, tak konečně nazbírám snad ty coiny a mohla bych si to i koupit. Hele, já až se toto zmizne, tak já ti to rychle ukážu, jakou mám teda čičinku, jo. Jestli... Já to uvidím i jakože až se spawnem, že jo. No jasně, hele, nahoře vidíš mě? Jo. A tak to vypadá celkem zajímavě, to mi připomíná takovýho toho robotka. Nějakýho. Jako jo, trošku. Vím, na, ne, na... Ty chytáš? Tak to nevidíme. Jak máte takovou tu hru, když má, jestli nechci kecat, jo, na PlayStationu, nebo na něčem, jak máš tu hru, prostě totální základní, jak tam můžeš jakoby skákat v podstatě. Takový robutek, nesmíš do vody. Jo, a, už vím. A to, tak mi to trošku to připomnělo, to je jedno, vy asi nebudete vidět, o co go, ale to neví. Čičinky, pojďte si pro mě. Čičinky, pojďte si pro mě, spíš ty si pojď no ne, jakože čičinky mají právě za mnou. Jako, jo, že... tak. Hezky ne, ke mně. Pojďte, já vás jen obejmou, teď mám první čičinku, dobré. Obejmu si pořádně. Ano, pohladil pořádně si ocásek. Obejmou. Tak, a já teď nevím, jak to teda funguje. Pomocí R-ka já můžu dát jakože... Vás jako vidím, nemůžu zatím kliknout momentálně nic, no ale můžu aspoň sbírat coiny, jo, takže to je taky fajn. Jo, tak to je dobrý to jo. A kvečkem, kvečko? Tak, kde jste? Vy jste, nevidím, vám mě to neukázal vůbec nic, tak to je divný, ne? A nebude to tím, že na tvém patře nikdo není a všichni jsou nahoře? Jako je to možný, veď? Tak, a pozor, nějaký bonus? Je, takže vy všichni potom půjdete určitě tam, viď? Už to úplně vidím, je to jedna to samé, co bylo předtím právě. Jo. Myslím si, že jsem tady viděl nějakou čičinku. Chybí mi 4 coiny, 3 coiny. Taky, že jsem tady nějakou čičinku viděl, tak pojď, hezky. Makinko, kde pak seš? Já? Prdelce. Tak, mám další čičinu. Čičinu? Já mám 100 coinů. A jo, to zpustě. Bylo cílem hry. Jo, tady další. Ale, nikdo tady někoho, to, jak to říct? Oživoval. Tam někdo chcípnul, jsem viděla. Dvě si no, chytil, jsem... 5 koček ještě zbývá. Pojď sem, čičino, tak mám tě. Tu tady jsou 3 teďko. Pojď sem další. Tak, ty krásovi, tady... Máme tady chodíte prostě naproti, to je hustý. Tak,
Maki, já se začínám normálně bát. Maki, no tak. Pojď sem. Krásná čičinko. Utíkám. Utíkáš? Utíkám. Tam nejdu. Kde pak seš, Maki? Šup, šup. Prdel. Proč jako? Prdel jsem. Jsi taková ticho, takže podle mě jsi někde nahoře. No rozhodně jsem nahoře. Já vás prostě nevidím. Jsi se... Ono to říká, že je revealed, jakože jste no. ukázaný. Ale já vás prostě nevidím. Byla je jsem divný, tam ne? Za tím jedním stolem, hned vedle tebe. To si jak si randu, ne? Mám 100 coinů, jdu okay. si koupit čičinku. Už dobré, zase. Jo? Já mám ruby, já mám tu červenou. Podle mě to je tam nejhorší, ale to nevadí. Já jsem dostal jednu a tu samou, takže mám znova astro. Jo, ale tak to nevadí. Já mám teda tu nejhorší, ale to vůbec nevadí. Dáme ještě jednu hru, chci zkoušet, jaká je v akci ta naše čiča, že jo? Dobře. Nemám štěstí na to, abych teda byla chytač, což jako mi vůbec nevadí, protože chci sbírat ty coiny. Tak, čiča už tam přišla. Nějaký no. mod teda bude? Nízká gravitace, vážně? Ježiš, to je divný. To teda. Ale zase rychle, když se dostaneš jako na věci, kam... dobře, tak jsem byla trošku... Ježišmarja. Trošku jsem se dostala až úplně mimo... Ne, že mimo mapu, ale viděla jsem až na strop. Nebo chápám vlastně, se, skrz strop. Můžeš se i dostat jako do různých lokací, kde si třeba ani se do posledce dostat nemohla. No, rozhodně se tam dostaneš rychlejš. To je ono. A nebo se můžeš dostat prostě někam úplně, kde tě nedostane. I to je jo, to je pravda, on tím pádem. No ale to nevíš, jestli on má tu gravitaci taky nebo ne. Já bych řekl, že má, ale jakože se můžeš dostat úplně totálně někam. Nevím, jak to napadlo. Jo, jasně, chápu. Chápu, hele, my tady sebereme všechny koiny, které teďka vidíme, protože je potřebujeme a chceme je mít. A ještě něco mi tady chybí tam. Aha. Očividně on to podle mě líbnul. No. Jaj, to nevadí, no. 39. Já mám teda 59, což jako nevadí, vyhráli jsme, dostali jsme i dokonce nějaký coiny, dokonce si tady můžete přeměňovat a roboxy za coiny, což si myslím, že je dost zbytečný, když jich tady je fakt plno po té mapě a zároveň i v tom lobíčku, ale chceš ještě jednu hru? Jako jak chceš, prej, že po jedné hře se ještě resetujou vajíčka a že budou úplně jiný prej. Jo, úplně jiný, cool, tak to si dám ještě jednu hru, protože mám naději na to, že bych si pořídila ještě jedno vejce. Chápu. Votovat nebudu, protože to stojí 10 korun, já si chci šetřit, protože mám krásných 65, takže votovat nebudu. Tady jsem viděla ještě nějaký coin, ale bohužel tam nevidím. Teď by mohla být Maki. Jak? No, není. Skoro, tak fakt nic. Jako kousíček to byl. Opět máme teda laboratoř, tady je dost coinů, ono je jako i dost v tamtý mapě. My se budeme pohybovat asi směrem nahoru, mně přijde, že po každý ten... chytač, tak se většinou pohybuje spíš směrem dolů. Ale to jak asi dej, jako no. záleží, no. Ježiš, Lance Roar, can cat meows louder... Aha, pozor! Když budeš mňoukat, tak budeš dostávat více coinů, ale budeš více slyšet. To nevadí. Jakože za každý mňouknutí dostaneš jeden coin, což okay. je fajn. Ty Vojko, tak to budu můj ukazováček takhle, můj ukazováček a moje klahesnice R bude jako znásilňována. Jo, po této hře ano. já mám taky ještě možná dostanu na to vajíčko další zase znova. Já teďka už budu mít 100 coinů. Já mám 70 totiž. Já 99, sakra, kde máme tady? Aha, už mám 100, krása. Dole máme teda chytače, tam ještě vidím jeden coin, možná se pak přesuneme směrem dolů, protože podle mě on půjde směrem nahoru, upřímně ho teďka nevidím, jo tamhle. Je dole, já jsem dole taky, ale je tak jakovej, já nevím, no divně se pohybuje, jak kdyby byl na mobilu asi. Joha, tak to je škoda, no, ale to je dobře, ne? Jo, jako pro ní to je škoda takhle, pro ní to je škoda. Ale jednoho chytil. Teďka. Jo, jednoho jo. Bude mu pomoc, budeme dělat záchranářskou tu. Jde po mně. Mm-hmm. On jde po mně, Maki. Pomoz mi! Já jsem mu pomohla! Tady jsme mu pomáhali ještě s pandou, nebo s ničím jiným. S pandou! Panda? Mám 100 coinů. Já už 130. Ty kráso. Jako... To je docela dost, jo. Jedu. A musí se... Ježišmarja, on je tady. Fuuu, tak to jdu nahoru. Vůbec se nedivím. A, počkej, revealed, okej. Okay. Tak to nás teďka nahoru. Vidí. To nevadí, teďka budu mňoukat a pak spadnu dolů. Můžeš jít už nahoru, já bych ráda dolů, protože tam je hodně coinů a tady už to mám vyzbíraný jakž takž. Ježišmarja, já teď koukám, vážně Iris má takovou kovboje, černou? Jo.
Ježišmarja, dobrý kovboj. Má kovbojskou čiču, jdeme si... Jsou nový. Tam je kovbojka, jako růžová, okej. Okay. Já mám, na to, je mi to jedno. Marshmallow jsem dostal nějakýho... Já mám tu nejhorší, kucura. Ale mám jakože Dusty, nevím, teďka to mám, koukni na mě. Jo, já mám takovouhle bílou, hele. Je to hezký. Řeknu vám, kdo má rád kočky, tak tohle je hra přímo pro něj. Já doufám, že se vám to líbilo, mně se to rozhodně líbilo, takže rozhodně si to zahrajeme ještě někdy jindy. Až tam možná bude více map samozřejmě. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.